Kdo má nejlepší obranu na světě, to si ukážeme v dnešním videu. V minulých videích už jsme si ukázali nejlepší útok i zálohu, ale tentokrát se posuneme zase o krůček níže a spojíme obranu s brankářem. Budeme hodnotit jak defenzivní, tak i ofenzivní kvality obrany. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Football Netradition TV. Jaký tým má nejlepší obranu podle vás? Dejte mi to vidět do komentářů ještě předtím, než video začne. My ale začneme Juventusem, který je známý tím, že má dlouhodobě vynikající defenzívu. Dlouhou dobu nastupovali se třemi stopery, v posledních letech se vrátili k systému se čtyřmi obránci, ale to nic nemění na tom, že právě defenzíva je jednou z hlavních zbraní Juventusu a góly zkrátka nedostávají, nebo minimálně. V úvodu sezóny se těžce zranil Kielíny, který bude chybět většinu letošní sezóny, což je na jednu stranu obrovská ztráta, ale na druhou stranu se otevřely dveře do základní sestavy pro Delikta. Juventus letos dostal v lize pouze 9 gólů, což je určitě skvělá vizitka celý defenzívy a pokud si ji celkově zhodnotíme, tak stopery máme na velice vysoký úrovni. Ať už je to zkušený Bonuči nebo mladík Delikt, oba jsou světoví obránci a jedná se o skvělý základ celého týmu. Alexandro na levém beku také patří k nejlepším hráčům na svém postu, ale z pozice pravého beka v létě odešel Cancelo, kterého nahradil Danilo z mýho pohledu průměrný fotbalista, který ničím extra nevyniká, neprosadil se v Realu Madrid ani v Manchesteru City. To jsou samozřejmě velký kluby, ale pokud chcete konkurovat těm úplně nejlepším, musíte mít i nejlepší hráče, mezi který Danilo určitě nepatří a beru ho jako největší slabinu obrany Juventusu. Co se týče brankáře, tak z Česny patří určitě ke kvalitním brankářům, ale na druhou stranu bych ho úplně nezařadil do té top 5 těch nejlepších na světě. Spíš do top 10 a určitě do druhé poloviny. Přesto však defenzívu hodnotím velice vysoko a patří k těm lepším v Evropě. Itálii ještě chvilku zůstaneme a podíváme se na milánský Inter, který od léta vede bouřilovák Antonio Conte. Jako jediný tým v našem žebříčku používá formaci se třemi stopery. Conte je tím ale známý, ať už to bylo v Juventusu nebo následně v Chelsea, tak úspěchy vždy sbíral s touhle formací a využíval tři stopery s dvěma krajními wingbacky. Výjimečně zde teda nebudeme hodnotit čtyři obránce plus brankáře, ale tentokrát se podíváme na pět defenzivních hráčů a jednoho brankáře, což je vlastně více než polovina základní sestavy. Handanovič je dlouhodobě opora týmu, ale podobně jako z Česnýho bych ho nezařadil k té úplně nejužší špičce, spíše ho vidím jako golmana druhého sledu, přesto ale vysoce kvalitního a určitě to není žádný shazování jeho kvalit, pouze v dnešním videu budou ještě kvalitnější brankáři. Co se týče stoperské trojice, máme zde naprostou světovou špičku. Trojice Devry, Godín Godin a Škriñár je absolutní paráda, všichni tři jsou vynikající, nabízí dokonalou stabilitu a základ úspěšného týmu. Horší už je to z wingbacky, přece jenom Kandreva ani Asamach nejsou zrovna světoví fotbalisti, kteří by nastupovali v základní sestavě jiných velkých klubů, ale zde je potřeba upozornit na to, že post wingbacka je často dost složitý na vyplnění, protože takových hráčů je minimum. Každopádně krajní prostory na tom nejsou úplně ideálně, spíš tak průměrně a proto Inter nemá šanci oproti jiným velkým defenzívám. Na druhou stranu dostal se do toho že říčku kam se jiný velký kuby nedostali, takže, minim, takže 100% je to ta obrana, která patří k těm lepším. Na jihu Evropy sice zůstaneme, ale z Itálie se přesuneme do Španělska, konkrétně do Barcelony, kdyby asi nejraději slyšeli, že jsme se přesunuli do Katalánska. Barcelona však nikdy nebyla proslulá fantastickou defenzívou, právě naopak jejich největší síla byla většinou v záloze nebo útoku, ale na druhou stranu ani obraná čtveřice není vůbec špatná. V brance je výborný Ter Stegen, jeden z nejlepších brankářů na světě a určitě Golman, kterýho bych zařadil do top 5 nejlepších na světě. To je výborný základ. Semedo na pravé straně obrany také patří ke špičce na svém postu a kromě defenzívy dokáže skvěle podpořit také útok, což je vlastně prvním pravým bekem v tomhle videu, který tuhle schopnost má a považuji za velice důležitou. Stoperská dvojce Pika Lenglet není úplně světová, ale určitě bych zde neviděl nějak extra velký problém, že by zde ta kvalita úplně nějaký byla. Jenom to není ta top top špička, kterou můžeme vidět třeba v Juventusu nebo v Interu. No a co se týče levího tak je Alba dlouhodobou jistotou, přestože to není úplně světová špička na svém postu, tak je dostatečně kvalitní. Do těch nejlepších obran na světě tahle Barcelona úplně nepromluví, ale už to, že se dostali do užšího výběru, je dá se říct úspěch, protože týmy jako Bayern, Chelsea, United, Arsenal, Tottenham, Dortmund nebo Paříž se sem vůbec nedostali. Či už trochu předbíhám vám prozradím, kdo tady nebude, ale zároveň vysvětluji situaci ať už Barcelony nebo výše Interu, protože ani jeden z nich sice nebude mít na výhru v tomhle žebříčku, ale dostali se do toho finálního žebříčku. Takže zatím Juventus číslo jedna a my jdeme na další týmy. Když zmiňujeme Barcelonu, nemůžeme vynechat ani Real Madrid, hlavního rivala. To, že má Real problémy v ofenzívě je jedna věc, ale obrana funguje skvěle. V brance sice máme neúplně přesvědčového Kurtoáse, ze kterého nemám osobně nejlepší pocit a nemůžu ho srovnávat například s konkurenčním Ter Stegenem, který je kvalitativně mnohem lepší. Uprostřed obrany už dlouhodobě nastupuje Varan s Rámosem, u kterých je velkou výhodou, že spolu už nastupují několik let, dokonale se znají a jsou skvěle se hraní. Zkrátka, když spolu nastupujete už několik let, tak víte, co od druhého můžete očekávat a díky tomu se lépe doplňujete. To je přesně případ Varaného s Rámosem. Co se týče jednotlivých kvalit fotbalistů, tak Varana považuji za s naprostou světou špičku, s tím, že u Ramosa mám určité pochybnosti a dlouhodobě nejsem o něm 100% přesvědčený, přestože dostává velkou mediální pozornost. Do světové špičky stoperů minimálně z mýho pohledu ovšem nepatří. Co se týče krajních beků, tak Mendin se na levé straně zatím nemohl příliš projevit, protože často bojuje se zraněními, ale vidím v něm velký potenciál. Zatím ho však jenom těžko můžeme hodnotit. Karvachal na druhé straně je naopak už dlouholetá stálice, která nesklame a přestože šel výkonnostně trochu dolů, tak ho stále považuji za jednoho z těch top pravých beků, i když číslo jedna už určitě není. Abych to teda zhrnul, tak obrana Reálu je velice kvalitní, funguje, ale pořád to není úplně to nejlepší, co v Evropě můžeme najít. Nicméně zatím je druhý Reál v dnešním žebříčku, hned za Juventusem. No, měli jsme tu Barcelonu, měli jsme tu Real ale je potřeba se podívat taky na městského rivala Atletico Madrid. Ty jsou na tom ještě totiž o kousek lépe. Začal bych tím, že mají momentálně jednoho z tří nejlepších brankářů na světě. Co se týče chytání, je pro mě oblak číslo jedna. A podle mě v tom nemá konkurenci. Načáře je absolutně fantastický, jenže s míčem na noze už tak dokonalý není a i proto na jeho úroveň řadím ještě další dva brazilce v brance, ke kterým se v dnešním videu ještě dostaneme. Každopádně Oblak je světová superstar a jeden ze tří nejlepších brankářů na světě obrana už tak hvězdný jména nemá. Ve skutečnosti, když se na to podíváme, tak s hvězdnou obranou to nemá společného vůbec nic, ale Atletico zkrátka dlouhodobě funguje bez ohledu na to, kdo je v obraně. Před sezónou vyměnili hned tři hráče ze základní sestavy, přesto fungují skvěle a znova dostali v Lalize nejméně golů ze všech týmů pouhých 7. Pro srovnání Real jich dostal 9 a Barcelona 14. Celkově nikdo nedostal v top 5 ligách méně branek než právě Atletico. Jediný světový obránci je v týmu však Jiménez, kterého dlouhodobě vnímám jako top stopera, ale zbytek obrany ve služení Trippier, Hermoso nebo Renan Lody nepovažuji za úplně světovou špičku. Nutno říct, že ať už Hermoso nebo Lody mají všechno před sebou, takže toho můžu ještě hodně dosáhnout, protože jsou oba mladí, ale momentálně je nevidím úplně na té top-top úrovni. Přesto Atletico díky skvělé organizaci a fantastickému Golmanovi má jednu z nejlepších obran na světě a pro mě osobně minimálně zatím v tomhle videu mají úplně nejlepší obranu ze všech. A to už nás čekají pouze dva konkurenti. Takže Atletico v mých očích přeskočilo nejenom Real Madrid, ale zároveň Juventus a zatím je to nejlepší obrana, kterou jsem v tomhle videu zmínil. Ze Španělska přicházíme do Anglie, kde však trénuje španělský kouč Pep Guardiola a samozřejmě se bavíme o Manchesteru City. Svěřenci bývalého kouče Bayernu Míchov a Barcelony nejsou známi tím, že by měli nějak extra silnou defenzívu. Podobně jako v předchozích angažmách Guardioli se chválí především jeho ofenzíva, ale nesmíme zapomínat ani na druhou stranu hřiště, protože i když to na první pohled úplně nevypadá, tak Guardiola klade velký důraz na bránění. Už samotný brankář dokonale symbolizuje hru Pepa. Ederson je jednak vynikající na čáře, ale zároveň nejlepší na světě ve hře nohou. To, co on dokáže trefit na 60 metrů je neuvěřitelný. Žádný brankář nemá takhle přesné přihrávky a dokonale tím symbolizuje Guardiolu v herní styl, protože tenhle týpek by klidně mohl hrát záloze. Díky kombinaci skvělého chytání a fantastický práce s míčem, ho stejně jako oblaká řadím mezi tři nejlepší brankáře na světě. Pravý back to je v Manchester City celkem vtipný post. Nemáme tady totiž jednoho top hráče, ale dokonce hned dva. Z dvojce Volker, Kancelo i na tom lépe anglický reprezentant. Kyle podle mého názoru patří k té nejužší světové špičce na pozici pravého beka a především dlouhodobě podává vyrovnaný výkony. Kancelo je lepší směrem dopředu, Volker zase dozadu a momentálně je pro Guardiolu přednější defenzíva, nebo respektive chce mít větší stabilitu v týmu, protože už směrem dopředu jsou vynikající, takže kancel kvůli tomu nemusí nastupovat a tomu se, o tom už jsem se bavil několikrát. Za mě neměl chodit do City, protože je to top back a prakticky skoro všude jinde vyhrál v základu. Jo, on jeho řadím třeba mezi top 10 určitě, dost možná i mezi top 5 pravých backů, jo, kdy bude nějakým tom pátém, šestém, sedmém místě. Takže On určitě je jako extra kvalitní. Dost, já si myslím, že možná i na tom pátém, i když to teďka projíždím jenom tak z hlavy, tak si myslím, že v té top 5 se by klidně mohl být kancelo. Ale bohužel v City je dvojka, protože je tam Volker. Stoperská dvojice Stones Laporte je taky velice slušná. Laporte je stoper světových kvalit a přestože se Stones hodně zlepšil, tak úplně světový stoper z ní zatím není, což kvalitu obrany Citizens trochu sráží. Na pozici levýho byka je Zinčenko, který neuvěřitelným způsobem herně vyrostl, ale rychlostně občas ztrácí, není to zrovna závodnický typ, Což může být problém, pokud proti němu nastoupí opravdu rychlé a šikovné křídlo. I zde vidím menší problém. Na druhou stranu je důležité říct, že všichni čtyři jsou fantastiční na míči, čímž pomáhají i ofenzivním spoluhráčům se zakládáním útoků. No a v případě Manchesteru City to znamená, že nemusí tolik bránit, protože většinu času mají míč na svých kopačkách, což je zásluha i technických kvalit obránců. Obranu City teda řadím celkem vysoko, ale na atletiku to určitě nemá, takže Simeone osvěřenci zatím stále vedou a z mýho pohledu mají pořád nejlepší obranu na světě. Dostáváme se k poslednímu týmu a momentálně se jedná o největšího rivala Manchester City, co se týče boje o ligový titul, samozřejmě se bavíme o Liverpoolu, armáda Jergena Klopa. V úvodu jeho angažma byla právě defenzíva velkým problémem, ale dnes je tomu naopak a právě defenzíva je jednou z největších předností současného Liverpoolu. Vše to začíná u brankáře. Ale je třetí do party, kterého považuji za jednoho z nejlepších brankářů na světě. Podobně jako Ederson, kromě skvělého chytání nabídne také dokonalou rozehrávku a jeho práce s míčem je na brankáře nevýdaná. Přestože Edersona považuji za o něco kvalitnějšího, minimálně v práci s míčem, tak Alison je taky fantastický. Jednoduše je to velká jistota pro celou defenzívu Liverpoolu. Uprostřed obrany je všemi velice dobře známý Virgil van Dijk. Momentálně nejlepší stoper na světě, takže nikoho lepšího tam zkrátka ani mít nemůžete a vedle něj jen Matip, který mi přijde často hodně poceňovaný. Kvalitativně ho ale řadím opravdu vysoko a dnes už se jedná o stálici v základní sestavě, kterou jen těžko můžeme kritizovat. Krajní obránci jsou úplný strop. Arnold s Robertsonem jsou podle mě nejlepší krajní beci na světě. Absolutní extra třída směrem dopředu i dozadu. Takhle si představuju dokonalý krajní obránce a i proto považuji obranu z Liverpoolu za tu nejlepší na světě. Zkrátka, Fandajku prostřed obrany nejlepší na svém postu. Robertson na levý straně nejlepší na svém postu. A Arnold sice není úplně ten top number one číslo jedna, ale určitě patří mezi top 3 a může klidně promluvit i o to číslo jedna, jenom to tam nemá tak jednoznačný jako Robertson nebo Van Dijk. No a Matip sice není individuálně na takový úrovni, ale stále je to velice kvalitní stoper, který obranu dokonale doplňuje. Za mě je obrana Liverpoolu společně s brankářem to nejlepší, co momentálně fotbal může nabídnout. Zkrátka obrana Liverpoolu pro mě číslo jedna. No, vy mi dejte vidět do komentářů, která obrana je nejzajímavější podle vás, která je nejlepší podle vás, případně jak byste složili třeba ideální obranu. Pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj, ahoj.